Od chvíle, kdy poznal magickou moc peněz. A po večeři mi přineseš do pokoje 4 minerálky a 0,5 kila uhera. Měl jedinou touhu. Stát se milionářem. Měl jsem štěstí, že nejslavnější událost a podsta, která se může stát, že ta se stala v hotelu Paříž. Film Jiřího Mencla. To jako, že to všechno tady už není moje? Není. Na motivy slavné knihy Bohumila Hrabala. Ta paní je jistá Julinka z Vršovic. Jak vy to všechno poznáte? Obsluhoval jsem anglického krále. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.